Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Bych teda řekl. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Dnes podniknem práci jen tak pro radost duši. Jednoho dne, no jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval, když najednou jsem uslyšel pekelnou ránu. Co to bylo? Neslyšel jsi něco, Tome? Něco jsem zaslechl. Teď mě nech o samotě, potřebuji si něco promyslet. Sakra. Zatraceně. Zatraceně. Takhle jsem si to nepředstavoval. Věříte Morellovi, že se sejdem v pekle. Kurva, skličte se! To byla pecka! Dávej si pozor! Jsem si myslel, že je to kamarád. Hajzl zasranej! Hej, co to bylo? Něco jsem slyšel! Taky jsem něco zaslechl. Hej, vypadá to, že máme potíže. Asi budeme muset náš rozhovor na chvíli přerušit. Máme problém. Sakra. Jsi posranej až za ušima, co? Ty sráči, zabiju tě! Ser to mě, se mnou není žádná prdel! Nepřítel! Nepřítel! Co to má znamenat? Hopla! Ne, ten parchant mě chce zabít! Zachraňte mě! Pomozte! Zavolejte mi doktora! Takže zase jako za starých časů. Chcípněte! To je on! To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho! Tak pojď, střískám tě do němoty. OK, tak pojďte. Haha, ještě to umím. Tady někdo umře. Takže vám to nestačilo. Haha, je mi to jak za mlada. Maminko, já nechci umřít. Ještě ne. Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Zhebni ty sráči. Tak takhle teda ne, teď jste mě ale fakt vytočili. Já tě sejmu. Chcípni už. Ne, ten parchant nás všechny zabije. Pane bože. Tohle nemám zapotřebí. Tady končím. Sedej do auta, dělej. Pusť mě. Promiň, já tě pustím.